Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Za vším hledej člověka, co nám život usnadnil. Tím, že prostě tvořil, hrdinou se pro nás stal. Však jak letěl čas, upad do zapomnění. Jen na nás zavzpomínat, připomenout, že tu byl. Všestranně nadaný Josef Resl. Život Josefa Resla byl jako šachová partie. V Chrudi mi chodil do školy. Protože byl nadaný, pokračoval ve studiu. Pak studoval bombardýrskou školu na výbornou, ale měl málo tělesné zdatnosti. Tak rovnou univerzita. Pro nedostatek financí ji opustil. Nastoupil na lesnickou akademii. Vystudoval na výbornou. Dobrý tah. Byl z něho lesní, pak lesmistr a dokonce CK námořní intendant. Má hlavu plnou nápadů, tak myslí i na vodu, jak zrychlit lodní dopravu. Už dříve napadlo ho použít Archimedův šroub k pohonu lodi. Domyslel jeho tvar i kam se na lodi hodí. Heuréka! Dostal na to patent. Peníze na loď ale nemá. Pak zjevil se bohatý kupec, vše zaplatil, chyběl už jen pohon. Resl nebyl žádný hlupec, však při schánění parního stroje svůj patent prozradil. Vrátí se do Terstu, aby svou loď postavil. A je hotovo, plnou parou vpřed. Jeho loď rychle plula, ale zloději patentu byli rychlejší. Šachmat. Tahle partie má však dobrý konec. Po 10 letech od jeho smrti dostalo se Reslovi uznání. Bylo toho ještě víc, co tento génius objevil. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny 4 palce.